Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu z Tasty Planet Forever. Pojďme na to. Tak a dneska nás čekají další díly, každopádně děkuji za ohlasy u předchozích dvou dílů, konečně jsem je viděl, vaše ohlasy, a je to krásný, jak vzpomínáte a nostalgicky se k tomu vracíte a tak dále. Omlouvám se vám, že ty videa nevycházely tak brzo, jak jsem slíbil, byl jsem časově vytížený, ale to nám nebrání v tom se do toho pořádně pustit zas a znova. Tak, ještě ani k tomu streamu jsem se nedostal, ale pojďme se pustit do nového tady dílu sedmička. Pojďme na to, olihňák. Já se musím zase rozcvičit. Jo. Mimochodem. Na minulém dílu jsem dostal copyright strike za hudbu, která je v téhle zde hře, což je krásný, ale moc jsem to neocenil. Ježišmarja. Tak, tohle je jenom o tom, že sníme plechovky a záchody? Co prosím? A bariary, dělej! Ježišmarja. Předpokládám, že zase na druhé straně úplně... Ježišmarja, to je něco, tohleto. Ok, tak tohleto dopadne velice špatně. Tohle jsem rozhodně mohl stihnout rychlejc, ale ty bláho, to by mě úplně překvapilo, tady úplně zaskočilo mě to. Každopádně pojďme na další level. Tak. No a vážím přátelé, pojďme se do toho pustit. Rackové! Počkat, to jako mám vyloženě skákat a jíst racky, jo? Problém je, že jakmile vyskočím, tak ztrácím veškerou ovladatelnost téhle z té hry. Můžu sníst ještě něco jiného než racky? Dobře. Prosím, pane. OK, je tady něco. Ježišmarja, není tady vůbec nic. Kromě racku, co bych zatím mohl jíst. OK, tak sníme tohle z toho. Tak, pojďme. Pojď, kurigány, jeden. Tak. No a těší mě, že jste potom psali, že jste i zkoukli ty série znovu. A mnozí z vás psali, kolikrát už jste tyhle ty série z Tasty Blue a Tasty Planet viděli. Což taky samozřejmě velice, velice potěšilo na srdci a na duši a tak dále. Hej, tak ale už můžu jíst něco dalšího. Oh, pozor, tady něco můžu jíst. OK, ryby můžu jíst, výborně. Výborně. Nějaký ryby tady, záchody. Krásná nádhera, já to asi přeskočím sem. Tak, pojďme sníst tady všechno tohle, to co půjde. Pneumatiku dokonce, OK, rybáky. Tak. A dalšího racka tady. Ještě nemůžeme, ale můžeme tyhle ty větší ryby. Krásná nádhera, pneumatiky tady. Dokonce barely, ano. Pneumatiken, mé oči se normálně nedokážou soustředit na tolik věcí najednou. Ježišmarja. Další ryby, rybáci. Tak ale tyho, co budu jíst teďko? Na druhé straně určitě tam něco bude. Sury, barely, ok, potápěči, no jistě, ok, pojďme pokračovat v krásu jízdě. Ale já si myslím, že máme ještě hodně daleko do toho splnění toho cíle, této mise. Ok, bim bam bum. Tak a přijde mi to podle toho ukazatele, ale uvidíme. Ten jazzík do toho, takže kdybyste náhodou ten jazzík neslyšeli nebo podkresovou hudbu, tak to bylo z toho důvodu, že jsem to musel nechat odstranit YouTubem. Tak, protože to házel copyright. Tak, dobrá, další. Matraci ještě nemůžeme vjíst. No tak doprčit, dejme ještě nějakýho tady potápěče, tak. Pojďte sem, ryby, rybáci. Tak, půjdeme ještě na druhou stranu. Tady další rybák. Tady další. Mě zajímalo, jak budeme škálovat v tomhletom, v téhletý úrovni, protože tady hrajeme za obrovskou oliheň a předtím jsme jedli dokonce celé bloky, tak možná, že tady v tomhletom bychom mohli jíst celé ostrovy. Těžko říct. Spáně zase nějaký potápěči tady, výborně, krásná. My to takhle zeškálujeme, nice. Ty prďo. Dobře. Ježišmarja, co to je? To jsou nějaký kosatky, nebo co to je? Co? OK, tady jezdí lodě místo racku. OK, tady pozbíráme, co půjde na mořském dně. A potápěči, výborně. Co tu ječí, potápěčí? Super, a můžeme jíst žraloktky, no výborně, krásná hra. Tak, tady jsme to krásně pročistili, auto ještě jíst nemůžeme, ale matraci ano. No dokonce vrtulníky.
No tak krása, dokonce i auto už můžeme jíst. Takže tady pozbíráme nějaký ty žraločky. Teď už mi přijdou jako takový malý, obrovitánský malý. Jo, tady je to dokonce takhle udělaný, aby jsme to mohli obeplout. Hashtag obeplout. Aha, aha, dobře. Dobře, výborně. Už můžeme jíst ty lodě? Nemůžeme jíst ty lodě. A vrtulníky? Asi taky ne. Vypadá to tak. Au! Tak to mě bolelo a přišel jsem o nějaký skóre kvůli tomu. Tak příště tohle to samozřejmě dělat nebudeme, ale... Co mám teda teďko jíst? Co mám spoléhat na to, co tady ulovíme cestou za nějaké potápěče ještě? Teda, vážení přátelé. A pozor, vrtulníky. No jistě, no jistě, no jistě. A... Up. No, ještě kousek vyskoč tam. Jaj, škoda. Tohle z toho ještě sníst nemůžeme, ale za chvilku snad budeme moct sníst i ty. I ty vádomu. Tak, i ty lodě, výborně. Tak, další vrtulník, výborně. Ježišmarja, tady jezdím myší po stole jako blázen. A bla, ještě jeden vrtulník. No tak, ale do prčic, ještě pořád nemůžu jíst ty lodě. Pojď sem. Dobrý, dobrý, snědli jsme ho, tak. Hej, ale, tak, dobře. A lodičky, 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 pojďte k nám, pojďte k... Oh, tady velký lodě, vrtulníci. Dokonce tyhle ty ryby, rybáci, rybáci. Tady normálně nejhlubší propast na světě. To je úplně ty nostalgické vzpomínky na Tasty Blue a tak dále. Uj, tam se to celý točilo okolo mořské atmosféry a tak dále. Oh, my to můžeme takhle obeplout, hezké. Hezké, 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 tady ty lodičky. O, tady máme ještě nějaký bordýlek, tak to samozřejmě uklidíme. To je naší povinností jako mořského tvora. Jíst vinec vytvořený člověkem, hození do moře, že ano? Tak to nějak funguje i v reálu, že jo? No a pojďme. Jsme ještě sem, ještě sem. Loď ještě nemůžeme sníst. Bohužel, bohužel, ale už se blížíme k té největší velikosti, co tady lze. Tak. No a sníme tu loď, už sníme tu loď, no, ne, ještě pořád ne. Horčic, ale ten ukazatel už je téměř plný, tak já ještě tady schlamsnu pár. My jsme ji ani nesnědli nakonec, ok, no dobře, no, no dobře. Jedna hvězdička, mě to stačí, já jsem spokojený, ten level byl dost dlouhý, náročný. Tak pojďme rovnou na další, Delfín Revoluce. Yeah, naše oblíbená hudba, jap, Cože, co? Delfiní lidi? Takhle to v reálu nefunguje. Aspoň myslím. Aspoň doufám. Delfiní se normálně zbouřili tady v tomhle tom. Vidíte, jak ty lidi si tady poklidně plavou, nic netuší a mezi tím chobotnice a delfíni požírají jejich druhy a dobrodruhy. Tak, dobře. Ještě nějací lidé tady, výborně, výborně. Tak, mně přijde, že se to načítá mimo obrazovku, takže já nemusím vždycky jezdit úplně ze strany na stranu, ale stačí, když tak jako trošku se udělám tam a zpátky. A ono, to se tam potom doplní většinou. A už můžu dokonce i ty delfíny, teda ty menší z nich, ok. Tak, tu. Výborně, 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 krásná nádhera. Krásný, nádherný, tak. No tak, já bych potřeboval něco sníst. Tady už není nic, tady už doslova není téměř nic. Ničehož nic. My už tady jíme v podstatě úplně všechno, co tady plave. Všechno, co má ploutve. A nebo na nohou ploutve. Chápem se, jakože lidi. Tak, jak jsme uspěli tady na tom? 2,5. OK. Já se mrknu, čistě teoreticky, jestli se nám neodemklo v předchozím levelu něco. 44 hvězd a celkem jich máme 28 teprve. Aha, dobře, no. Tak to bude ještě zapeklitější, ale mně se líbí, že to potom udělá takový ten kruh zpátky. Co? Tady zase nějaký vajgle a to? A víčka? A golfové míčka? A my můžeme jíst jenom ty otvíráky na plechovky. Ale už můžeme jíst i vajgle. To je poetická hra tohle, to vážím přátelé. Jak poetické? Vypovídá to něco o stavu lidstva? O stavu vás jako člověka? Možná. A nebo prostě můžete jenom hrát tuhle hru, kde hrajete za oliheň
A jíte v moři vajgly. A dokonce už i víčka od pivíčka. Nice. Tak jo. Jo, bla, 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 bla. Spoustu věcí. Ale vypadá to, že ten ukazatel tady v tomhle levelu alespoň, tak je docela velký, takže možná nás tady čeká ještě zvětšení obrazovky a uvidíme, co potom. Co pak? Co nás čeká příště? Tak. Protože golfový míčky samozřejmě nemůžeme jíst do nekonečna, i když já myslím, že by nám to nevadilo. Ale samozřejmě tak bychom se nedostali na tu správnou velikost této olihně. Přeci jenom musíme předčít velikost v předchozím levelu, ani jsem nekoukal, kolik jsme byli na konci, jak jsme byli velký. Ale jedli jsme delfíny, takže to muselo být asi nějakým způsobem velký. Ta, oh, pozor, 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 pozor! Co to tady je? Žičky? Žičky, vidličky, držáky a čepičky. OK. Já tady budu brázdit tohletu hladinu moře. Sbírat lžičky, až dokud se nestane ten skvostný okamžik. Teď máme 10 cm, OK, hezké. Ten skvostný okamžik, kdy budeme moct jíst i něco většího. Třeba ty plastové držáky. Tak, pojďme, no, ještě ne. 11,4 cm. Zdlouhavé, vážení přátelé, zdlouhavé. Tak, pojďme tady nějaký žičky. Třeba už to půjde. Ne, pořád ne. A už to jde, výborně, plastové držáky. Pojďte ke mně, skončíte ve mně, nice. Tak, čepice ještě nemůžeme. Žičky, držáky, na plechovky. OK, tak, už mám 18 cm, 19, skoro 20. 20 cm, krása, nádhera. Za chvilku bude moct i ty čepice, co tady plavou velice. No tak šup, ale. A výborně. Nic? OK. Tin. Dobře. Tahle snová hra mimochodem pochází z doby, nebo takhle. Myslel bych si, že ve hra se ještě neřešil úplně copyright pro tvůrce. Dneska většina her řeší ten copyright, protože když nemůžou lidi vaši hru natáčet, no tak ji nebudou natáčet. A tím pádem si ji koupí méně lidí a tak dále. Co to je? My tady můžeme jíst pneumatiky mezi záchodama a... Řekněte mi, kdo tady vyhodil tolik madrací. Ježišmarja. 50 cm, jíme pneumatiky. Je to náš úděl. A jíme záchody, výborně. Výborně. Tak, další záchod, další gumy. Další pneumatiky. Ale sud ještě nemůžeme, výborně, okej. Tam nahoru to nejde. Mě zajímalo, kde bude končit tenhle level, protože jsme teprve v půlce. Našeho růstu. Už můžeme i sudy, výborně. Madrace ještě ne, ale brzy se k ním dostaneme. Olejový sud. Barel, doslova. Tak, bum. Tak. Tak pojďme, sudy. Dutej sudy nepotopíš, jak se říká. A ty lesy jsou plné oleje. Vytváří ropné skvrny na povrchu této mořské hladiny. A my, náš úkol je jednoduchý. Sníst všechny. Tak, jak prosté, leč sofistikované. Kam to zmizlo zase? Tak, další barel tady. Další barel. Záchod? Ještě nemůžeme... matrace ještě nemůžeme jíst, okej. Okay. Ale už brzo, 1,65 metrů už máme. Ježišmarja. A pořád ještě jsme nenaplnili ten ukazatel. Ani zdaleka. Tak a výborně, už můžeme jíst i ty madrace, tak pojďme. Teď tady zase žádný nenajdu, pro změnu. Předtím byli všude a teďko nejsou žádné. A to byla naozaj pěkná akce a teď můžeme jíst dokonce auta. Vraky aut, kdo doslova nahoře vyhazuje vraky aut? Docela zvláštní situace, ale budiš. Tak pojďte. Pojďte mi sem dát všechny ty vraky aut. Já beru všechno. Máme 6 metrů, jsme 6metrová oliheň, která tady požírá úplně všechno, co jí přijde do cesty. Máme 10 000 bodů, 7,8 metrů. OK.
8 metrů, 8 metrů, vážení přátelé. Ještě nějaký madrace, jenom tak jako zákuseček. Výborně. Další auta, o, ano, výborně. To je tenhle, no jasně, to padá z tohohle, z toho tankeru. No jistě, samozřejmě. Samozřejmě, no jistě. Je to tak, vážení přátelé. Ty auta padají tady z těch odpadních lodí. Tak pojďme, máme 20 metrů, 20 metrová oliheň, tak pojď, nejsem nějaký autíčka. Tak, výborně, a ještě jednu loď. Padabum, OK. Dobře, tohle se docela... Já jsem říct, vydařilo, ale je dobře, no, jenom jednu hvězdičku, 15 000 skóre, OK, dobře. Předposlední level, a když už teďko jíme ty obrovské lodě, jak si říkám, kam nás to zavede? Scuba Snacks. OK. Máme 67 cm. No jistě, a tady budeme pojídat tyhle ty potápěče, který se vrhají z těch výletních lodí. Ale pozor, jsme mezi žraloky, který mají v plánu sníst nás. Ježíš Maria. Tak pojď, lodi, vydej mi svá tajemství a své lidi k snědku. Nechceš se potopit hlouběji, dětku? Tak. Ano, výborně, tváří se odborně, ale chutná odporně. Tak, pojďme na to další potápěč, toto je speedrun, vážení přátelé, i když není, tohle co si spíš užíváme, zatímco zažíváme, že ano. No a, dobře, už máme 1,38 metrů a pořád tady požíráme tetu Petru v jejím odporném svetru, ve kterém se potopila, aby pochopila, že tahle ta oliheň, no, jí klepla. Tak, žralok ještě nemůžu jíst. Ježišmarja, jsem na suchu, mayday, Houston, máme problém. Tak jo, no dobře. Dobře, potápěčí, čím dál větší. Žralocí. No jo, jsou chutní, až to křupne. Tak, dobře. Tak další, děkuji. Teď už je toto naše hřiště, teď už se nemusíme bát žádného žraloka. A prostě jenom pojídáme tady ty potápeče a to, co pojídá potápeče. To je ideální varianta. Pokud jste ti, co pojídají ty ostatní, tak je to dobrý. Pokud jste ti, co ostatní pojídají vás, není to až tak dobrý. Není to až tak příjemný. Mluvím z vlastní zkušenosti. Tak, 2,98 metru. Za chviličku už budeme moct jíst i ty lodě, zcela nepochybně. No jistě, raz, dva, tři, brabam, brabum. OK, 3 hvězdičky. No jistě, vážní přátelé. Výborně. Tak, dobrá, ještě máme čas. 12. epizoda a potom se možná dostaneme. Octopi the Ocean. Tak jo, začínáme zase jako malý nuzný tvoreček tady na mořském dně, ale pozor. Jak je známo, tak poslední level vždycky skrývá to potěšení. Začít malý a stát se největší. Stát se ten nejmocnější, nejkulaťoulinkatější, nejobhospodářovávanější, vážní přátelé. Nejobávanější tvor tady tohohle moře, kde, co? Co máme jíst? Víčka od limonády, no jistě, jen to křupe, tak se mi to líbí, tak, a další víčka od pivíčka, tak pojďme na to, tak, a teď už můžeme i obalí od bonbonu, no jistě, nic nezaplní tak dobře vaše bříško jako krásný plastový obal, tak, výborně, to je už nějaký víčko, dobrý, mezi rybama plaveme, ale pozor, to se brzo změní, protože velice brzy přejdeme z této malinkaté stravy na nějakou pořádnější, však to znáte. Tak, golfové míčky. OK, krása, nádhera. Tak, ucpeme se víčky a golfovými míčky. Tak, pojďme na to. A ryby ještě nemůžeme jíst, ale obalem od bonbonu samozřejmě nikdy nepohrdnu. Tak, pojďme to tady vzít ještě kousek. Jo, už můžeme jíst ryby. Tak jo, ale bacha na větší ryby, ještě větší ryby. Pojďme tady tohleto, protože to nás naplní
troufal bych si říct docela obstojně. Tak, chelinky ještě nemůžeme jíst. Ryby, rybáky, ano. Tak. Jau, co děláš? Dobře, dobře, dobře. A, výborně, vidlička, vidlička, nože, myčka, cože, a. Běhají po dvoře. Tak, pojďme. Kde jsou nějaký ryby? Kde jsou nějaký rybáci? Tak, tady jsou rybáci, tady jsou rybáci. Já si myslím, že další věc, kterou budeme moct sníst, budou plechovky. 9,51 cm. Kde jsou nějaký ryby? Jau, teď jsem se nabodnul. Kvůli tobě. Tak, 9,58. To nás moc nenechává vyrůst. Dobře, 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 dobře. Pozor, pozor, ale toto byla naozaj pěkná akcia. Tak dobře, nějaký plechovečky už máme možnost jíst. Kelímky nahoře, ale ještě ne. Tak ještě nějaký rybičky jako zákusek. Kelímky, no tak pojďme to takhle hezky pozbírat. A dokonce i plastové držáky, flašky. Výborně. Ryby ještě ne. Ryby ještě ne, tyhle ty velký. On jde po mně, on jde po mně. Pojďme vyčistit zase mořské dno, protože to je naším údělem a účelem. 11 000 bodů, to jde, to jde, to jde. Lahev od pivíčka. Výborně, výborně. Nějaké další kelímky. 15 cm, za chvilku budeme moct jíst i tuhle tu rybu, ale za chvilku, protože já tady nemám co jíst, hej. Dobře, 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 dobře. Tak tyhle ty držáky, kelímky, všechno možný, ráckové, ježišmarja, jsou nějaký velký. Okej, plastový pytlíky. Nic nechutná tak dobře. Tak, pojďme na to, tady to hezky. Kdo pak mě to tady šikanoval předtím? Kdo pak mě to tady šikanoval za rybu? Výborně, tak. Co pak ještě můžeme jíst? Tady tyhle ty věci. Jsem pohladil racka ze spoda. To se stává. Tak, tady ty kelímky můžeme v jedné řadě takhle hezky sníst. Tyhle ty rybičky, rybáky. Pozbíráme zase věci na mořském dně, protože to je přece důležité. Tak, racek, výborně. Racek racku podal packu. A suchý lisí zadek čistí, ale známe to, vážní přátelé, známe to. Tady tyhle ty pytlíky, ano, samozřejmě, samozřejmě, s neuvěřitelnou nutriční hodnotou. Tak, Ježíš Maria. Zaplácnu se radší botou. Tak, dobře, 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 ale pozor, pozor, pozor. Už můžeme i korály a ryby velké, tak. Dobře, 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 dobře. Začíná se nám to blížit. Už máme 48 cm, 50 cm, ale pozor. Ten ukazatel ještě není úplně ani zdaleka naplněný, tak jak by se nám líbilo, takže pojďme pokračovat. Na druhé straně určitě bude něco k snědku, dětku. Tak pojď. Výborně, výborně, záchod ještě ne, ale pneumatika samozřejmě může být. Vrátíme se pro záchod, nějaký rybičky. O, tady racky, dva rackové na jeden zátah. A výborně, tady krásně pobereme tohle na tom mořském dně, nějaké ryby a tak dále. Mně se líbí, že si tady můžeme vybrat, že to není tak jako, že se musíme upínat na nějaké ty věci, které se válí na mořském dně. A nebo na to, co zrovna můžeme jíst, můžeme si dát třeba 3 potápěče. Výborně, výborně. Tak, pojďme na to, pojďme na to. Další věci, matraci ještě nemůžeme. Písčité vršky tady tohle z toho kopce. Tak, další ryby, rybáky. Auta, vraky aut ještě nemůžeme, ale brzo budeme moct možná i samotné žraloky. To se bude líbit, to se bude líbit mému žaludku. Tak, tyhle lidi si myslím, že budou přidávat docela dost. Máme 1,39 metru. Hezké, hezké, moc hezké, moc hezké, nádherné, úžasné. Velkolepé, magnificentní. Tak, pojďme na to. Nějak tady nemám co jíst, hej. Ryby, rybáci, pojďte do mého žaludku. Nepořád ještě nic? Dobře, tak jo, tak nepohrdnu rackem. Tak, ani malým frackem, samozřejmě. 1,56 metru. No teda, no teda. No teda, tak pojďme ryby. Výborně. Tak co pak můžeme požírat tady? Pobereme zase mořské dno a vrátíme se na vrchol jako mistr. Tak pojďme, matrace, ne? No není legrace, ach jo. Dobře, zase nějaký potápěče. Malý ryby už nás ani nezajímají. Teď už jsme my tím predátorem, co tady brázdí místní podneví a podhoubí a podvodí a něco takhle. Tak, pobereme ty madrace, výborně, na to jsem se těšil a zakousneme si tady nějaké ty žraločky. Žraločky, výborně, výborně. Takový žralok k večeři. Někdo by tomu nevěřil, ale
dodávám sílu a dodávám dobrou náladu. Takže pojďme vyřešit tuhle záhadu. Ježíš Maria, já už nevím. Snažím se rýmovat a přitom streamovat, ale tohle není stream, takže mi nedochází rým. Tohle je natáčení a to, co se tady děje, není zajímavé dění. To je šílené kuropění tohle. Šmaria, tyhle ty věci. 367 metrů, vážení přátelé, už jsme se posunuli trošku značně a můžeme jít z vrtulníky. Za to mnohým můžeme říct svoje díky, ale musíme se vystřelit úplně nahoru, abychom ho slupli jako bramboru. Tak, další vrtulníček, tak. Jopla. Tak, krásná nádhera. Prozatím, co jsme snědli největšího, byla ta loď s těma odpadkama. Uvidíme, co nás čeká příště. Tak, pojďme na to další. Já už si v podstatě ani nevšímám těch věcí, lidí, co tam plavou dole. No, ježiš, nějaký žraločky ještě zakousnout můžeme samozřejmě. Tak, vezmeme to tudy. Tak, krásná teda velkou rybu. Ryby, rybáci, no jo, výborně. Výborně, 7,8 metrů, 8 metrů. Krásná teda. Lodě už lupem jako maliny, pojď sem. Tak, dobrá. 8-metrová oliheň, to pořád ještě není nic děsivého, to se ještě může stát. Ale pozor. S každým dalším soustem rosteme a rosteme. Přesně tak jako vy, vážení přátelé. Tak to funguje i v reálu. Takže dejte si něco dobrého k tomuto videu. Pozastavte ho právě teďko právě tady. Dejte si pro něco dobrého k jídlu či k pití, pokud není zbytí. A dejte si něco. A s každým soustem myslete na to, jak vás to posilní. A pozor, tady nějaké kontejnery dokonce na mořském dně. No tak to je neuvěřitelné. Palmičky. Vodily a babičky. Ty bláho. A dokonce balony, no tak to je něco neuvěřitelného. Máme 16 metrů. 16 metrů, vážení přátelé, co tady můžeme jíst? Zase jenom tyhle ty balony? OK, tyhle lodě ještě ne. Dobře, tak pobereme ještě nějaký kontejnery tady cestou po mořském dně. 20 metrů. Ježíš Maria, cože? Ponorky, které na mě útočejou. No tak to není hezké, to není hezké, to není hezké v zemi české. Tak pojďme na to. Tak. Výborně, výborně. Já se vrátím a zblajznu tady nějaké baráčky jsem chtěl, ale OK, tak ne, no. Vypadá to, že nejsme v zemi české, ale vypadá to spíš jako nějaký japonský baráčky. OK. Dobře. Tohle všechno je super, ale... Vy jste se měli zaměřit na to, že můžeme už jíst tyhle ty ponorky. A když po nás budou střílet a všechno se to bude dít, tak pojďme se baráčkama nakrmit. Tak, dobrá, výborně. A co to je? Jo, to je hora odpadků. Dovolte mi, abych lidstvo zbavil tohoto nehezkého zvyku vyhazování odpadků. Naopak, můžeme tím nakrmit tady jednu velice hladovou chobotnici. Tak. Jojda, no výborně. Ještě větší lodě. Máme 103 metrů, vážení přátelé, už se blížíme k finále, grandioznímu finále této epizody a zároveň této mise. Pojďme sníst tady, opla, hu. Tento odpad lidstva, vážení přátelé, je to tak. 3 hvězdičkové potěšení? Ani zdaleka, chyběl nám 1 bod do první hvězdy, super. Jeden bod. OK, každopádně, teď se pouštíme do dosud neprobádaných končin, protože předtím jsme potkali čuníka ve Francii, tady nějakýho olihňáka v moři, ale pozor, co bude tohle? To vypadá jako nějaké safari. Máme ještě čas? Abych řekl, že dnešnímu dílu už odzvonilo. Každopádně do příště se můžete těšit na safari a dobrodružství s ním spojené. Tak jo, já se s vámi pro dnešek loučím, bylo to grandiozní finále. A pokud zase chcete další díl co nejdřív, nahojte like, sdílejte tohle video, ať se to dostane k co nejvíc lidem. No a já se s váma uvidím s klidem až příště u dalšího videa, anebo u dalšího streamu. Tak ať nechytnete rýmu a mějte se prýmu. Čau.